klienti, 7 pojišťovní kooperativa, akciová společnost Vienna Insurance Group, rovinu 5. kategorie na 1400 metrů. Cena pojišťovní kooperativa byla odstartována, takže Apolenka, Ladar, Aida na bariéře, je to Calabrie, dále Avrolas mírně na startu zaváhal Vaska, který ztrácí na hlavní skupinku zhruba 3-4 délky. Tady máme v prvním oblouku, samozřejmě je to na krátké trati 1400 metrů, takže jezdci zvolili od začátku velmi rychlé tempo, v čele dosti u Calabrie, na druhém místě Apolenka. Dále potom následuje Avrolas, Aida a Ladar. Vaska pole uzavírá v tuto chvíli se ztrátou zhruba 3 délek, pomalu likviduje svoji ztrátu, pole se možná malinko roztahuje, Calabrie stále v čele dosti uhlu, Apolenka na druhém místě a Avrolas třetí. Následuje Aida, Ladar a Vaska, koně výhají do závěrečného bloku před cílovou rovinou a pole se nám vyrovnává, na vedoucí Calabrie se propracovala Apolenka a druhou stopou se ujímá Temparosiu, Apolenka, Calabrie, Ladar a na bariéře je to Avrolas na třetím, čtvrtém místě, dále potom dvojice Vaska a Ladar se v tuto chvíli propadl na poslední pozici, koně točí do prostoru cílové roviny, Calabrie, Apolenka a Avrolas, to je vedoucí trojice. Při bariéře má pěkný závěr Vaska, který zaváhal na startu, ale je vidět, že to zatím nic nevadí. Avrolas v čele. Avrolas a Vaska bojují vítězství, mezi se ten dostup, kdo to bude. Avrolas na prvním místě, Vaska na druhém místě dál. Calabrie, Apolenka, Aida, Aladar.